Čau lidi, já jsem dalšího videa z Minecraftu. Máme zase hrát, opět bude bez zvuku, dáme si tady můj hrad, který jsem stavil sám, dneska možná jsme to stavili, asi 5 dní, ne, 2 dny, jsme tohle stavili. A já to střihnu a uvidíme se nahoře, tak čau. Ok, tak já už jsem tady. A ještě nevím, co je vlastně tady. Tady máme takovou tu střížku. Tady otevřem. Otevřem. Čekejte, čekejte. Plavujeme, plavujeme. Takže jsme ve věži a já střihnu a to střihnu a uvidíme se dole. Já jsem tady u další a můžete vědět to. A budeme dělat ten. Teď jenom mají tu cestu. Vidím se dole. Tady vevnitř, půjdeme tady, takže střih. Tak jo, tak jsme tady. Tak mám si, že by tohle mohlo stačit, ukázal jsem vám hrát, tak